garantuju vám, že až tohle to budete mít na hlavě, tak nebudete chtít dělat vůbec nic. Já osobně jsem ani moc nechtěl točit tuhle tu recenzi, ale i tak jsem šel, nebo ne recenzi, ale previewčko na tohle. Ale řekl jsem si, že nakonec jo. Tohle to opravdu, jestli máte doma uřvanou manželku. How can any of you be in a bookstore when you don't know Paul Sheldon? Jestli lítáte letadlem, tak stačí, abyste si nasadili tyhle ty sluchátka od Sony 1000XM3, protože díky tomuhle už neuslyšíte nic, co byste slyšet nechtěli. Jasně, je spousta lidí, co by za to dala, kdyby někdy mohla v životě slyšet, ale já si myslím, že spousta z nás právě občas nechce slyšet vůbec nic. Tyhle sluchátka mají tak neskutečné potlačení okolního hluchu, že to jsem fakt nezažil. Já, který jsem uživatel těch předchozích druhý generace, tyhle ty trojkový mají až čtyřnásobně vylepšený, to je ten noise cancelling, neboli potlačení okolního hluchu, zvuku, ale to je to, co mě na tomhle fakt strašně baví. Samozřejmě jsou i situace, kdy můžete chtít poslouchat muziku a naopak chcete slyšet ten okolní hluk. Třeba jdete po ulici, tak není problém, nebo někam, buď si to můžete tady tímhle s tím tlačítkem nastavit, že slyšíte ten ambientní zvuk kolem, abyste slyšeli třeba projíždějící auta, anebo jestli občas potřebujete, na vás někdo mluví, tak stačí jenom na pravém uchu přiložit dlaň, na chviličku to pustí okolní hluk dovnitř, dáte dlaň zase pryč a jedete. Takže říkám, ideální společník, jestli máte doma uřvanou ženskou, tak potřebujete tyhle ty sluchátka. Jediná nevýhoda, cena, protože Sony si za tuhle nádheru řekne v Čechách 11 000 korun.